Tak já jdu dělat ty lívance. Mám tady ty klasické suroviny, mléko bez laktózy, kokosový olej, vajíčko, kypřící prášek, hořkou čokoládu, med a špaldovou mouku. Tak já už mám tady připravený těsto, dala jsem tam trošku kaká a kousky hořké čokolády. A ještě tam přidám vyšlehaný sníh. Tady mám pak nachystané nějaké věci na ty lívance, jsou tady banány, nějaké blumy, granátové jablko, řecký jogurt čokoládou, nutella, karamelový topping, mandle a kousky oříšku. A ještě jsem teda nově zapomněla na nugetu. Je nějaká lehká. Mňam, to je plast, myslím, že ne? Jo, to je plastový obal, skleněný nutella. Tak nugeta. A tady už se loupe to granátové jablko. A musím se přiznat, že vidím poprvé, jak se loupe. Vždycky se ho dávám třeba v nějaké restauraci. A tentokrát to vidím naživo. Tak já už mám hotovo. Tak já vám jdu ukázat, co jsme koupili teďka nedávno. Protože jsme byli na takových menších nákupech, jestli tak můžu nazvat. Tak jako první, počkejte, jsme koupili dva takové talířky. Jsou strašně hezký, je to v takovém tom našem stylu, jsou hodně těžký. A těším se, až na nich budeme jíst. Pak jsme v Actionu koupili novou vůni do auta, z vůní kašmíru. Tady ty kupujeme celkem často. A nakonec v Rossmannu jsem si koupila polštářky pod oči, tady s tou princeznou. Mám troje, pak masku na obličej, další masku na obličej, pak jsem Jakeovi vzala ty, co jsem mu použila pod oči polštářky a další masku na obličej. Já na nich trošku ujíždím, jak jste si všimli, ale jelikož je používám docela často, tak už jich moc nemám, takže jsem potřeba doplnit zásoby. A pak jelikož často chodíme na různé výšlapy, tak jsem potřebovala nějaký boty. Tak jsem si koupila tady ty hnědobéžovy. Jsou strašně příjemný, takový zateplený. Mají podrážku, kterou jsem potřebovala. Jsou od značky Alpin Pro. A jsou fakt skvělý. Moc se mi líbí. A těším se, až půjdeme na nějaký výšlap nebo něco, na nějakou procházku, kde nechci brát válenky a vezmu si je. A to je všechno. Tak ahoj, já vás vítám u nového videa. Tohle video bylo lehce speciální, protože konečně jedeme s Jakem na výlet. Už jsem totiž zdravá, už i jak předtím Jake byl nemocný, tak už je taky zdravý. Takže konečně jedeme na výlet. Nevím teda kam, vím, že mi to Jake říkal, ale zapomněla jsem to. Vím, že je to hodinu cesty, ale to všechno. Takže jsme se nabalili, já jsem si vzala svoje nové boty, které jsem si koupila speciálně na vyšlapy a prostě, abych si nezašpinila ty svoje válenky. A pokusím se vám toho co nejvíc natočit. Jinak dneska jsme klasicky měli lívance, ty jsem vám natočila. A včera jsme byli na takovým menším nákupu, nakupování prostě věcí. Takže jsem vám natočila i haul. A už teda vyrážíme, sedíme v autě. A vyrážíme a těšíme se moc. Nebo teda já jsem úplně nadšená. Už to točí, počkej, lásko, jo. A mám teda na sobě Jakeovu mikinu, protože je velká, pohodlná a je mi to prostě poslední dobou příjemnější, ty velké mikiny. A vzala jsem si po dlouhé době legíny a ty nové boty, ty vám ještě ukážu na sobě. A pak tady máme nějaký vodu a ten prime. A to je úplně všechno a zbalený batoh, takže jsem zvědavá, těším se. A tady jsou teda ty boty. Jsou moc pěkný a jsou pohodlný. Tak už jsme tady.
jsme u nějaké asi vodní nádrže nebo přehrady. Nevím, teďka stojíme na mostě. Je to tady zamrzlý, vypadá to moc pěkně. Tady máme Číka. Čus. Natočím vám tady nějaké záběry. Ale ta krajina je teda moc pěkná. Tak my už jdeme odsud. Bylo to moc hezky, udělali jsme si nějaké fotky. Ale jak vidíte, mám úplně červený nos. Jsem zmrzlá na kost. Ježiš, ty ruce fakt vypadají úplně červeně. Prostě je mi strašná zima. Takže jdeme pomalu do auta. A jsem ráda, že jsme konečně vyrazili na nějaký výlet, prostě, že se to uskutečnilo. Na zima. Nezima, fouká spíš ledový větr, ne? No, jako jo, právě. Ono jak fouká, tak je prostě ještě větší zima než normálně. Teďka tady je všude sníh a u vody ještě větší zima. A do teďka teda nevím, kde jsme. Kdeže jsme? Budišov nad Budišovkou. Budišov nad Budišovkou. Vodní nádrž Krožumberk, si myslím, že jmenuje tak nějak. No, takže prostě náš výletík. A teďka jdeme do tepla. A ještě jsme ani neobědovali, takže ještě budeme vymýšlet oběd. Tak jsme na dalším místě, tady se to jmenuje Krušberg. Je to celé Krušberg, jenom jsme byli na druhé straně. Teď jsme asi na té hlavní. No tak teď jsme na nějaké prostě, už jste to slyšeli. A díváme se tady na vodu. A jestli vidíte tady to, tak tam jsou všude prostě kačeny. Je jich tam úplně raketa. Já vám to pak zkusím ještě přiblížit. A jinak už nám zapadlo sluníčko. A to je asi půl čtvrté, jo? Takže hruza. No tak tady vidíte, dívejte. Prostě kolik je tady těch kačen. Masakr. A ještě vám to ukážu z druhé strany. Tak už to vidíte tady z druhé strany. Jo a nedivte se, že mám jenom mikinu. Ale my jsme tady zastavili autem, já jsem si vystříkla bundu, abych nebyla, teď fouká, abych nebyla v autě v bundě. A kocháme se tady. No a tady máte nějakou cedulku přímo. Tak my už sedíme v autě, asi pomalu už jedeme a jenom vám řekneme, co se nám stalo. Tak vzali jsme si drona, aby jsme si udělali nějaký krásný záběry, tak jak mám třeba to intro. No a zjistili jsme, že v tom dronu není SD karta, že jsme ho prostě nevzali. Takže žádný záběry. Smolík prostě, no. Jsem si zalítal zleva doprava a pohoda, no. Takže, prostě. Takže snad u příštího výletu, no. Tam natočíme nějaké hezké prostě záběry. SD karty, to je problém, no, vždycky. No. Tak jsme trošku tak jako ne naštvaní, ale mrzí nás to. Ty záběry by byly moc hezký, no. Mhm. Když jsme se jako, no, když jsme se dívali, tak ty záběry fakt jako, že prostě jak je zamrzlý, jak je zamrzlá ta voda. Jo. Tak, takže. Takovej fun fact. Mluvili jsme o tom červeným Primu. Tak Monster, Lewis Hamilton, s tím cukrem, jo. A chutnají úplně stejně. Jsou si sakra moc podobní. To je všecko. Jako můžu maličko potvrdit, jenom ten energiťák, já to teda nepiju. Ale okoštovala jsem ho a je tam teda mega moc bublinek, ale chuť je dost podobná. Takže, tak. A my už asi jedeme domů, nebo na nějaký papání, nebo nevím. Uvidíme, co my myslíme. Tak ahoj, vítám vás u dalšího dne. Dnešní den asi netřeba komentovat, protože je takovej zařizovací. Zjistila jsem, že mám prošlý občanský průkaz, takže jsem ho musela jít dneska dělat. A jelikož v Olomouci toho mají hodně a nemají na to čas, tak jsem musela do Prostějova. A musela jsem si připlatit, protože ho nutně potřebuju, takže 500 pápa. A pak si do toho Prostějova pro tu občanku musím zase jet, že? Takže taky dobrý.
A pak jsem byla v práci, musela jsem tam vyřídit nějaké věci. A teďka jdeme na další úřad a jdeme vyřizovat další věci. A jsou to už 3 hodiny, teďka jsme vyjeli z obědu a jsme na cestách už o 9 hodin. Takže je to nadlouho, všude čekáme, na té občance jsme čekali hodinu. Takže masakr. No a jdeme teda na další úřad a snad budem aspoň do 5 doma. To bychom mohli, ne? Jo, to bychom mohli. Takže tak. Dnešní snídaně, koupila jsem si tady ten Alpro jogurt. Je to nějaký mouse prostě pěná s hořkou čokoládou. Takže jsem zvědavá, jaký to bude. Celkově značka Alpro je moje úplně nejoblíbenější. Takže už se těším. Tak dnešní oběd mám tortellini plněné rikotou a špenátem, k tomu špenátovou omáčku a posypala jsem to ještě mandlema. Mám na sobě takový roztomilý ponožky. Tak ahoj, já vás vítám u dnešního dne. Já jsem teďka přijela z města. Byla jsem se projít, zařídit nějaké věci a skočila jsem si na snídani. A vyzvedla jsem balíček z toho Notina, takže vám doma ukážu, co mi přišlo. A pak si spolu asi uvaříme oběd. Tak máme tady ty věci z Notina. Objednala jsem si tady ten odličovací olej od Caudalie, nebo nějak tak. A pak jsem si udělala zásobu mých šamponů. Koupila jsem si 2, tady ty ode mě znáte. Včera jsem ho totiž dopotřebovala, tak už jsem potřebovala novej. A z Notina jsem to objednala včera, ne, předevčírem a včera to přišlo. Takže mega rychlost. Tak dnešní oběd je takovej obyčejný. Mám čerstvý chleba s veselou krávou bez laktózy, tu jsem teďka koupila nově. Pak tam mám mazdamer bez laktózy a kuřecí prsní šunku. Tak si to jdu sníst, protože mám nehorázný hlad. Tak já jdu zrovna cvičit jogu, protože mě totálně bolí rameno a záda. Takže jsem si na podložku vyskládala nějaké kartičky, jaké cviky budu dělat. A jdu na to dnes. Tak já mám teďka za sebou 20 minut jogy. Bylo to úplně super, ale je cítit, že už jsem skoro rok tu jogu necvičila. Takže jsem dost zkrácená, všechno mě bolí, ale člověk musí začít, takže se těším, až to budu dělat pravidelně zase. Ještě jsem vám teda chtěla říct, že jsem dělala takový větší nákup na Tezenisu. Takže už jenom čekám, kdy mi ten balíček přijde, abych vám mohla natočit haul. Nevím teda, jestli to bude v tomhle videu nebo až v tom dalším. Protože objednávala jsem to včera nebo předevčírem a nevím, za jak dlouho ty balíčky chodí. Takže se máte na co těšit. Je tam nějaké oblečení na doma. Spodní prádlo jsem neobjednávala, protože jsem ho dostala hodně na Vánoce. Takže to mám zásobu a můžete mi napsat do komentáře, jestli se vám tady v tom počasí taky nic nechce. Protože poslední dobou je zima, fouká, prší a já nemám energii vůbec na nic. Tak jen jestli to máte podobně, nebo jestli jsem v tom sama, protože já jsem věčně unavená a asi už bych chtěla jaro. Tak já jsem vám ještě chtěla ukázat, co jsem dostala. Včera, jak Jake přišel z práce, tak mi donesl 2 horké čokolády do toho kávovaru. Prostě moje úplně nejoblíbenější. A tu obří milku čokoládu s oříškama. A když jsem se zeptala, jako, proč mi to koupil nebo za co, tak řekl jen tak s lásky. Takže mi udělal obrovskou radost a ještě jednou mu i takhle moc děkuju. Protože tady ty čokolády úplně miluju. A toto si samozřejmě taky dám. Sice to budu mít trošku díl, ale dám si. Hráli jsme s Jakem aktivity pro 2. Že jsme kreslili a ukazovali, prostě jsme si vzali jakoukoliv kartičku a otočili jsme čas a musel to prostě uhodnout ten druhej a za to se mu připsal 1 bod. Tady očividně Jake vyhrál v kreslení a i ukazování, takže to znamená, že umím dobře kreslit a ukazovat. Tak dnešní snídaně. Udělala jsem si 2 vajíčka na bezlaktózovém másle, posypala jsem to pažitkou, pak tam mám trošku avokáda a 1 opečený chleba,
K tomu mám vodu a vitamín. Tak ještě tady mám dvě novinky. A to tady ty kuchyňské utěrky s medvídkama a toaletní papír ve stejném vzoru. Dneska to Jake dovezl a je to úplně boží. Je to úplně můj styl, zná mě, takže skvělý úplně. Tak ahoj, já vás vítám u dnešního dne. My jsme teďka přijeli do Kroměříže. Jeli jsme s rodiči na čokoládový festival, tak se podíváme, co tam všechno mají. A pokusím se vám natočit nějaké záběry. Já jsem teďka dorazila domů. Rodiče mě zavezli. A chtěla bych vám ukázat, co jsem koupila. Koupila jsem 6 takových makronek pro Jakea, protože makronky má strašně rád. A bylo mi líto, že tam se mnou nebyl, tak jsem mu chtěla udělat aspoň radost. Tak doufám, že bude spokojený. Vzala jsem mu nějaký slaný karamel, borůvku, tiramisu a malinu nebo něco takového. A rodiče mi tam pak koupili takovou čokoládovou veverku. Jak víte, tak já miluju jeleny a veverky. A tady ta veverka je prostě úplně nádherná. Já jsem se do ní hned zamilovala, jakmile jsem mu viděla. A ježiši, prostě strašná radost. Takže si ho vystavím a bude mi dělat radost. A rodičům teda ještě moc děkuju za krásný výlet. Moc jsem si to užila a těším se, kam vyrazíme příště. A ještě vám teda tu veverku ukážu takhle zblízka. No je prostě dokonalá úplně. Tak já jsem dělala velký nákup na Tezenisu. Takže si to jdeme spolu rozbalit a podívat se, co jsem objednala. Tak jako první tady mám tyhle pletený kraťase. Jsou moc hezký, vzala jsem si je teda ve velikosti S, protože XS-ko vůbec neměli, tak jsem zvědavá, jestli nebudou velký. Pak se mi tam zalíbilo tady to tričko, černý se stříbrným prošíváním. Přišlo mi takový zajímavý s dlouhým rukávem, teplejší. A nakonec jsem si objednala teplákovou soupravu. Takovou světle růžovou, na zip. A k tomu tepláky. Ty se ale bojím, že budou obří. Už jenom když se na to dívám, tak mi přijde, že to bude velký. Ale uvidíme. Zkusím a když tak vrátím. Tak to tričko vypadá takhle. Má teda úplně dlouhý rukávy, takže jsem si ho musela ohrnout. A jak je o velikost větší, tak strašně odstává. Mám ho zahrnutý v kalhotech, takže to dělá ještě takový větší boky. No, upřímně se mi moc nelíbí a asi půjde vrátit. Tak tady ta teplákovka je úplně strašná. Je strašně velká. Vzala jsem si to ve velikosti S, protože XS-ko neměli. A jako hrozný. Vypadá to, jak kdybych šla na nějakou spartakiádu. Tady taky prostě. Je to obří, potřeba bych to zužit. A takže asi všechno půjde vrátit, protože to je fakt šílenost. Takže za mě palec dolů a snad tam brzo narazím na něco, co mi bude sedět. Jediný, co mi tam fakt sedí, je spodní prádlo, co se týče kalhotek, tak ty jsou tam úplně skvělý. Podprsenky jsem zatím neskoušela. A jedny tepláky mám od nich a ty jsou v XS-ku a ty sedí úplně parádně. Ale toto bohužel teda... Ještě vám ukážu ty jedny tepláky z Tezenisu, které jsem si koupila asi před týdnem a ty jsou úplně skvělý, jsou v XS-ku. A jsou takový béžový. A vypadají fakt strašně krásně, jsou pohodlný. Jině mám trošku pomačkaný. Ale ty jsou za mě úplně super. Já už bych tohle video ukončila, doufám, že se vám líbilo. Budu ráda za každý odběr, like nebo komentář a když mě budete sledovat na mém Instagramu a na Threads. Tak se uvidíme u dalšího videa. Pa!